Ahoj, já jsem Vili Kopecký. Dneska bych vám rád pověděl něco o Zodu, což je knihovna na validace. I když máte sebelépe potipovanou aplikaci, tak nejspíš se vám do ní občas dostávají data z nějakých okolních zdrojů, třeba z databáze, z formulářů nebo z nějakého API endpointu. A abyste si byli jistí, že ta aplikace se vám nerozbije, tak byste měli validovat tyhle ty data. A k tomu třeba Zod slouží. Je to knihovna, která dělá validace a zaručuje typovou kontrolu v TypeScriptu, takže vám pak hezky sedí typy, napovídá vám to a zároveň je to bezpečný, i když to spustíte v runtimeu. Asi před rokem Honza Tvrdík měl tady na po sobotě podobnou přednášku, kde popisoval runtime typy v TypeScriptu a ukázal tam, jak si můžete napsat sadu takových helper funkcí, které vám budou v tomhle tom pomáhat, protože psát to manuálně furt je trošku nepříjemný. Časem po téhle přednášce pak kluci vydali tyhle nástroje v knihovně Contemporary TypeSafe. Takže pak můžete to, co Honza popisuje, používat prostě z NPM knihovny a nemusíte si ty základy psát sami. Takže máte třeba nějaký objekt a popíšete si artikl jako objekt, kde ID je číslo. Tady to je string. A pak v tomhle artiklu máte validační funkci, do které pošlete nějaký data. A tady už máme otypovaný objekt, který nám to vrací. A když tam dáme něco špatného, jakože místo čísla třeba dáme string, tak si to bude stěžovat, že to vyhodí nějakou error. Tak to je takový základ. Zod řeší něco podobného, ale jde trošku dál v tom. Takže když nahradíme Contemporary TypeSafe za Zod, tak nám dává podobné základní prvky. Akorát v Zodu se všechno je spíš jako funkce, takže number musíte zavolat, string musíte zavolat a ta validace neprobíhá, že rovnou voláte tohle vaše schéma jako funkci, ale na tom schématu zavoláte funkci parse. A tady vidíme, že nám to vyhodilo Zod error správně, takže když to zase opravíme zpátky na jedničku, tak to funguje. A takhle dostáváme validní otypovaný objekt, který bude otypovaný a zaručený i v runtimeu. Zodu se používá spíš konvence, že se ze Zodu importuje Z. A všechny ty věci se píšou takhle nějak. Tak to funguje. A teď v čem ten Zod jde dál? Zod používá chainovací syntaxi, takže třeba když bychom chtěli o titlu říct, že je nepovinný, tak můžeme říct, že je nullable. A tím pádem, když tady dáme title null, tak to furt prochází. Když ten nullable dám pryč, tak mi to vyhodí chybu, že očekával string a dostal nul. Tak to je fajn. A když tam vrátím zpátky ten název, tak pokud znáte třeba nete formuláře,
tak oni mají takovou užitečnou vlastnost, že automaticky odebírají whitespace z konce a začátku inputu. Takže když někdo vám do formuláře třeba dá název s mezerou na konci, tak nejspíš to není záměr, ale nějaká chyba, že to okopíroval. Tak teď to dostanu takhle, tak jak jsem to dostal. Ale když si tady to schéma popíšu tak, že ten string dostane ještě příznak trim, tak to dostanu bez té mezery. Užitečný dopak je, když třeba chci omezit, že název musí mít aspoň 10 znaků, tak mi si to stěžuje, že je tu small a těma mezerama těch 10 znaků prostě neudělám. Takhle už jo. A ten Zot má takovýhle vychytávek hodně. Můžeme se podívat do dokumentace. Dokumentace je taková přímočará, prostě vypsaný jenom všechny ty věci, co to umí. A, takže to doporučuji se na to kouknout. Když budeme do artiklu chtít třeba přidat štítky, tak můžeme použít zArray, který bude mít prvky jako zString. A teď je to povinný, takže já to musím tady vyplnit. Jo, dám pryč asi tuhle validaci na těch 10 znaků. A mám tady ty štítky. Takže ta konce je pár takových typů, který můžete používat. Na objektu je třeba strict, který funguje tak, že když při tom parsování tam dáte něco navíc, tak to failne, protože výchozí chování je tak, že vás to nechá do toho parsu to dát, tu věc, ale v tom výsledném zvalidovaném objektu, který si logujeme, tak to nebude. Opak toho striktu je pass-through a to naopak vám to vrátí všechny ty ostatní data, které nejsou definované v tom schématu, ale TypeScript vám to pak nenapovídá. Někdy se to může hodit. Taková samozřejmost je třeba, že můžete nastavit nějaký default. Já když teď nevyplním ten title, tak mi tady zbyde bez názvu. Dobrý příklad na další věc je třeba, když bychom chtěli mít schéma registračního formuláře, budeme od lidí chtít dostávat e-mail, string. Můžeme o tom říct, že to má být e-mail. Pak budeme chtít heslo. Minimálně 8 znaků třeba. A confirm password. Tak teď, když do toho dám něco, by mi to mělo projít. Když tam dám méně znaků, tak si to bude stěžovat. Tady taky. Co když mi nebudou sedět tyhle dvě hesla? Tak jak bych napsal tady tu validaci, abych mohl zkontrolovat, že password a confirm password jsou stejný. To nejde dělat na téhle úrovni, ale na tom objektu, který zabaluje spolu ty věci
tak můžu na tomhle společném objektu můžu zavolat refine. A to je věc, která dostane funkci, ze který vrátíme true false. A když vrátíme false, tak ta validace celého tohohle objektu failne. Můžeme si tady v druhém parametru říct vlastní message. A tady jsme dostali zot error, která má ten náš error. A aby to dávalo nějaký smysl, tak tady dostáváme ty data. A můžeme si říct, že chceme, aby to bylo validní, pokud data password se rovná data confirm password. Tak pokud to zase opravím, že ty hesla nám sedějí, tak to projde v pohodě. Pokud tam přidám něco špatného, tak dostanu zot error, která říká nějakou smysluplnou hlášku. Další takový užitečný scénář je třeba, když parsujete parametry z URL a chcete tam někde dostat číslo. Víte, že tam bude třeba otazník ID 1. A když dostanete ty parametry, tak ta jednička nebude nikdy číslo, to bude string. A tady v těch validátorech, když budete mít takhle, že tam chcete to číslo, tak to neprojde. Takže byste museli si to řešit nějak trochu komplikovaně a zot má takovou věc, že před ten number můžete dát tečka coerce. A to je taková věc, která se pokusí nějakou podobnou hodnotu, něco, když to vypadá jako číslo, tak to převede vám opravdu na to, co chcete. Tak to je užitečný, funguje to i opačně na string. Takže když chcete vždycky dostávat string a bude tam číslo, tak vy dostanete ten string. To se hodí právě na ty query parametry třeba. Další koncept, který má zot navíc oproti jiným validačním knihovnám, je, že když máme teda tady třeba definovaný nějaký objekt, který má na sobě ID a title, vrátím na číslo. Tak vy se dostanete k tomu tvaru toho objektu i v runtimeu. Můžeme si říct tady o shape. A tady dostaneme informaci o té definici toho schématu, takže víme, že tady ten artikl je tvaru, že chce IDčko, to je nějaký zot number a tady je všechno možné nastavení, co si tam dál můžeme určit. Pak má title, který má být nějaký zot string. A tohle z toho se může hodit, když nad zodem děláte nějakou další knihovnu. Mohli byste si udělat třeba netforms, který dostanou schéma a něco vygeneruje tady podle toho shapeu všechny inputy, který mají dostávat typ číslo, typ string a může to být dost komplikovaný. A ještě když nastane nějaká chyba,
Tam na schvál dáme špatnou prázdnou hodnotu. Když to vykonzolologujeme, tak víme, že je to zot error. A v TypeScriptu ty catchované errory jsou unknown, takže si tady dáme podmínku if a instance of zot error. A teď tady budeme moc na tom erroru využít nějaké věci. Můžeme si ty chyby sploštit flatem a to se hodí třeba, když máte ten formulář, tak vám to ukáže, že na IDčku je chyba required a title taky required. Když tam přidáme třeba ten min a vyplním tam nějaký špatný title, tak si to bude stěžovat a že ta chybová hláška je jiná. Takže tohle je užitečný třeba na frontendu, že víte, u kterých fieldů nastala jaká chyba a můžete to ukázat uživatelovi. Dneska už se nedostaneme k tomu, jaký další nástroje jsou ty, který staví na zodu, ale když se podíváte na zod dokumentaci, tak tady v sekci ekosystém je ukázka pár věcí, které na tom staví. Jsou tady nějaké integrace do formulářů, třeba TRPC, což je úžasná věc, o té si možná taky někdy povíme. A třeba tyhle knihovny na mokování vám automaticky vygenerují testovací data, jakože si definujete ten schéma nějakého objektu a ten mock vám namokuje to, že když někde očekáváte string, tak tam dostanete string, když tam očekáváte číslo, když tam očekáváte array, tak tam dá array a vyplní to. To se může hodit na nějaký testovací scénáře. No, a to je asi všechno, čím bych dneska skončil. Tak díky za pozornost.